Takže já jsem si vlastně ani nikdy nepřála být ředitelka věznice. Možná tomu neuvěříte tady po tom všem, co proběhlo, než jsem sem přišla. Ale pracovala jsem v podstatě v biznesu jako manažerka hotelu. A... To jsem ráda, že jsem vás pobavila a nebudete tomu věřit, spousta věcí v hotelu a ve věznici je stejných. Proto si i česká společnost myslí, že věznice je hotel, ale není to pravda. Hotel jsem řídila docela dlouho, takže logistika, informatika, ubytování, stravování, bezpečnost práce, procenta obsazenosti, v tom teda vedeme značně, tak všechno tohle jsem řešila i v tom hotelu. Bohužel v tom hotelu jsme měli něco kolem 30-40% průměrnou obsazenost, teď máme 120, to je ta smutná pravda. V hotelu jsme měli jednolůžkové pokoje, nyní máme osmilůžkové ložnice, 8 žen v různých kultur, národností, vzdělání, hygienických návyků sdílí jednu ložnici, 56 žen na jednom oddíle, 4 záchody, 4 sprchy, takže opravdu to hotel není, věřte mi. Co se týče mojí práce, já si vždycky říkám, proč já to vlastně dělám, proč pracuji ve vězení. No, pracuje se mnou obrovský tým profesionálů, staráme se o naše odsouzené, snažíme se s nimi řešit jejich trestní minulost, většinou i drogovou minulost, finanční problémy, rodinné problémy, spoustu důvodů, co je vlastně přivedlo do vězení. Snažíme se je vzdělávat, máme i negramotné vězně, ženy, které neumí číst a psát. Snažíme se, aby pracovali, aby spláceli svoje dluhy. Chodí do různých aktivit psychoterapeutických, já nevím jakých všech. To všechno je ale málo. Snažíme se je motivovat, aby třeba dělali něco pro společnost. Jezdíme s odsouzenými po základních školách, s programem prevence kriminality, kde ženy vykládají své životní příběhy a snaží se žákům ukázat, jak teda opravdu ne. Děláme spoustu charity, jsem trošku přeskočila, vidíte tam různé výrobky, pejsky, ušili jsme třeba 2000 ponožkových psů a vybrali jsme peníze na výcvik asistenčního psa pro nemocné děti. Vybíráme víčka, šijeme polštářky do dětských domovů, deky pro seniory, všechno možné, to si umíte představit a pořád je to málo, pořád prostě to nefunguje, ten systém. Pořád je 70% recidiva. Tak si říkáme, proč to tak vlastně je, když se tak hrozně snažíme. No, a asi ta společnost od nás čeká příliš. A já si říkám, kdo je náš klient? Je to vězeň, kterého se teda snažíme převychovat, což asi chápete, že není možné dospělého člověka za půl roku, za rok úplně převychovat. Nebo je to společnost, která si říká, zakopejte ho pod zem, zahoďte klíče. Nebo je to oběť trestného činu, která říká, ochraňte mě, nepouštějte ho ven. Je to prostě spousta podnětů, které my neumíme sami vyřešit. Prostě není možné, aby v tom vězení člověk najednou z ničeho nic prozřel a když už prozře, tak bohužel ho vyhodíme před tu bránu věznice s igelitkou a řekneme běž. A tam on jako jde na to nádraží většinou, protože nemá kde bydlet, nemá co jíst, nemá práci. Potom, co já pro to můžu udělat? Jak jsem říkala, v tom vězení my se strašně snažíme, ale podle mě to je málo. Můžeme se snažit víc, ale pořád je to málo. Musí se snažit i ta společnost venku, ať to zní dobře nebo špatně, pokud nebudeme odsouzeným, propuštěným z výkonu trestu trošku pomáhat, tak se nám budou vracet. Já jsem se rozhodla něco pro to udělat. Co můžu udělat já? Asi nemůžu změnit společenské mínění, nemůžu změnit společenský systém. A pořád jsem přemýšlela, jak to vlastně zařídit, aby lidi, co odchází z výkonu trestu, dostali svou druhou šanci na nějaký aspoň trošku slušný život. A asi budete se mnou souhlasit, že pokud tu šanci nedostanou, tak se nám budou vracet a to nikdo z nás nechce. Hledala jsem pořád nějakou inspiraci a ta paradoxně přišla v Singapuru. Už jsme tady jednou dneska o Singapuru slyšeli. Já jsem Singapur navštívila v roce 2011 jako členka výkonného výboru Mezinárodní asociace, co sdružuje vězeňské služby. Byla jsem tam na konferenci a tam nám rozdali takovouhle žlutou stužku. Tak jsme si říkali, co to asi může být. A když jsme dostali stužky, řekli nám, půjdete s námi běhat. Tak jsme říkali, dobře, jsme v tom boardu, tak musíme podpořit dobrou věc a tak půjdeme běhat.
Najednou jsme viděli tisíce lidí v singapurských ulicích, jak běhají městem a podporují propuštěné vězně. A to pro mě byl opravdový šok. V Singapuru mimo jiné jeden z nejtvrdších vězeňských systémů pořád používají tělesné tresty, mají trest do životí a podobně. Přesto jsou ochotní pochopit a přijmout ten fakt, že pokud nepomůžou propuštěným vězňům, tak to nikdy nebude fungovat. 5 let ve mně zrála myšlenka něco podobného jako Yellow Ribbon, neboli běh za podporu propuštěných vězňů uspořádat v České republice. Říkala jsem si, oni si budou myslet, že jsem se zbláznila, vidíte, odkud pocházím, a říkat už jenom svým kolegům, pojďme běhat někde s odsouzenými a říkejme lidem, má to cenu jim pomáhat, tak si všichni budou klepat po hlavě a možná mě vyhodí z práce. Ale nakonec jsem našla partnery. Podpořili mě nejvíc moji kolegové, kteří si říkali, běž do toho, má to smysl. Našla jsem spoustu partnerů, našla jsem partnery v probační a mediační službě, různé nevládní organizace, Rubicon Centrum, které pomáhá propuštěným vězňům, spoustu ředitelů firem, kteří byli ochotní se zamyslet nad tím, že by i zaměstnali toho propuštěného vězně. A tohle to všechno zaštítila běžecká liga Ranček. Já nevím, kdo z vás běhá, já teda jsem začala až teda na podnět žluté stužky. A nikdy jsem neslyšela o běžecké lize Ranček, ale oni pořádají pražské maratony a půlmaratony a já nevím, co všechno. Takže my jsme se pustili do toho maratonu, kde jsme v rámci maratonských štafet 10x4 km plus minus se rozhodli běžet Prahou a prostě bylo to úžasné rozhodnutí. Přijeli i kolegové ze Singapuru, běželi kolegové a všichni z těch organizací, co jsem jmenovala, dokonce europoslanec. A 32 odvážných se postavilo na start a byl to strašný šok, ne ta skupinka těch 32 lidí z těch 11,5 tisíce nebo kolik tam bylo běžců, ale vlastně ta odezva, protože co mě vlastně šokovalo, že se mě začali novináři ptát, jak to budete dělat, pro boha, jak tam budete ty vězně hlídat a to někdo jako se zbraní pověží vedle nich a budou jim ti vaši bachaři vůbec stačit. Mimo slovo bachař, na to já jsem strašně alergická, protože to je jak pejorativní, my jsme příslušníci vězeňské služby, tak až někdy řeknete bachař, tak se na mě vzpomeňte. Ale vidíte tady titulek z Blesku typický. Ale my jsme si prostě říkali, že to je ta správná šance, jak lidem vysvětlit, jak to vlastně je, že oni vůbec nechápou, že ten vězeň, co tam běží, ten maraton, tak třeba za týden nebo za měsíc bude vedle vás sedět v autobusu, v metru, ve vlaku, nebo třeba v práci. A nikdo nemá na hlavě napsáno, že je vězeň. My jsme tam stáli všichni v běžeckém oděvu a nikdo nevěděl, kdo je ředitel a kdo je vězeň a kdo je ředitel firmy, třeba významné. A v tom je ta symbolika, kterou my chceme předávat dál a v tom je vlastně úžasný projekt Yellow Ribbon Run. Proč běháme? No, vlastně zamýšlíme se čím dál tím víc nad tím, že tady ta veškerá pomoc ve vězení nefunguje, protože člověk, který opouští věznici, nemá kam jít. Když nemá kam jít, tak nemá šanci. A když nemá šanci, tak pravděpodobně bude další oběť trestného činu. A to my samozřejmě nechceme. Chceme chránit společnost, chceme chránit oběti. A možná si ani neuvědomujete, že kromě obětí jsou i sekundární oběti. To jsou děti našich odsouzených žen, ale i mužů. Jsou to nešťastné rodiny. A aby vlastně celý ten systém fungoval, tak je potřeba nějak s tou integrací pomoci. A to nepomůžeme tím, že budou vězni ve vězení pracovat a že budou chodit do školy. To je super, my je tam nastartujeme, oni budou nezávislí na drogách, aspoň doufám. Třeba jim pomůžeme řešit finanční problémy, ale co se stane, až je vypustíme? A to je ta myšlenka našeho běhu. Děláme spoustu aktivit, abychom upozornili na to, že vězeň nebo člověk s trestní minulostí může být právoplatným členem společnosti. Když jsme udělali letošní ročník, tak to bylo úžasné. Naše počty se znásobily, běželi s námi ředitelé významných firm, běžel s námi ministr spravedlnosti, běžela s náma generální ředitelka pojišťovny DAS, šéf Kosteleckých uzenin, desítky dalších firm. Nevěřili byste tomu, jaký to zbudilo zájem? Máme partnery v hotelu Hilton, o tom hotelu už jsem mluvila, to už nebudu radši opakovat. Máme spousty běžců už z 20 věznic, takže oproti prvním 32 běžců se zapojilo 20 věznic, ať už mý kolegové nebo i odsouzení. Někteří vězni uběhli celý maraton, 42 kilometrů běhali na Vycházkovém dvoře, aby ukázali, že tu svoji šanci chtějí.
Myslím si, že opravdu je nutné ty lidi po výkonu trestu brát, že jsou to lidi, že to nejsou žádná zvířata. Už jsme tady taky slyšeli něco podobného, nějaký příměr, ta představa, že je to člověk, který si nezaslouží v podstatě ani žít, tak já si myslím, že to není úplně pravda. Myslím si, že ten vzkaz můj je o tom, že vlastně ten úspěšný ročník 2017 nám přinesl nové podněty a že se musíme naučit pracovat s tím, že se nám vrací 10 tisíce lidí, máme ve vězení, já nevím, asi 24 tisíc lidí, vrací se nám do společnosti a my chceme udělat něco pro to, aby byli lepší. A samozřejmě neříkám, že nejsou oběti trestných činů. Vím, že je to hrozná věc, když se někomu něco v rodině stane. Ale přesto říkám, že člověk, který si odpykal svůj trest, tak asi do budoucna by bylo lepší mu nějak pomoct, než abychom ho dostali do toho víru události, že se vrátí do vězení. Takhle jsme vypadali. Bylo nás v cíli 400. Měli jsme mezi sebou třeba i českého paralympionika a další významné lidi. A musím říct, že v tomhle tom je ta síla a viděla jsem, že projekt funguje, že lidi se zapojují a chtějí dávat druhou šanci. A já možná jenom skončím tím, že moje poslání není v tom převychovávat vězně a já tu práci nedělám proto, ani abych byla slavná, ani abych zbořila všechny mýty, ale abych aspoň trošku rozpoutala nějakou diskuzi, abyste se všichni trošku zamysleli nad tím, jestli má smysl pomáhat vězňům. Ať to zní jak chce úchylně, tak prostě opravdu si myslím, že bychom to měli udělat. Teď už bych pozvala na pódium jednu z našich chovanek, která vám možná nejlépe řekne, jak to u nás chodí a proč je potřeba pomáhat odsouzeným. Takže poprosím Marii, aby přišla za mnou. Dobrý večer. Tak dobrý večer, já se jmenuji Marie. Tak co bych asi řekla? Jsem teda hodně nervózní, protože je vás tady dost. Ale jinak asi... Takže vyrůstala jsem v normální rodině. Měla jsem mámu, tátu, mám 4 sourozence, svoji rodinu strašně miluju. Do 14 let jsem měla úplně superový dětství, všechno bylo v pohodě. V 15 letech jsem se prostě hloupě zamilovala a docela dosilně. Můj přítel užíval drogy a naučil mě to taky, takže jsem začala být závislá na drogách. Najednou jsem přestala mít potřebu být rodinou a tak jsem prostě 10 let byla závislá na drogách. Po 10 letech mě zavřeli do věznice, do ženské věznice, kde jsem byla odsouzena na 6 let a 9 měsíců. Po roce, kdy jsem začala konečně jakoby se probouzet z toho drogového opojení, kdy jsem začala konečně vnímat svůj život a co všechno se za těch 10 let stalo, tak jsem se rozhodla, že chci žít jinak, že chci nějakou změnu. A přišla taková skvělá myšlenka, jako byl běh žlutá stužka. Tak jsem říkala, že se do ní zapojím, protože mám 2 syny a chci pro ně žít a chci být pro ně dobrou mámou, protože jsem jim doteďka jakoby nic nedala a nemohla jsem být jim dobrou mámou, tak jim to chci vynahradit a chci být se svojí rodinou a tak a chci tu druhou šanci a budu za ní bojovat. Takže jsem úplně moc vděčná paní ředitelce, že mi dala tu šanci se zúčastnit v žluté stužky a prostě běžet s nimi. Takže já pro svoje děti udělám úplně všechno, úplně maximum, abych mohla dostat druhou šanci. A jsem za to moc ráda, že tady můžu teďka být a doufám, že se mi to jednou podaří a že začnu žít ten normální život a budu spokojená. Tak to je asi všechno. I'm going to end up in prison too, just because my dad's there. You're wrong if you think there are other possibilities for me. I know a criminal beats a criminal. It's not true. There's good in everyone. My dad's a bad person. Don't think that it could be different for me. That's where I'm going. Doing well at school, finding a good job, that's not important to me. Being in a gang, getting into fights, is what matters. Listening to me, you should just write me off. And don't ever believe I want to succeed. I've dropped out. I'm out of reach. Don't assume that I can become anything.
You see, the script of my life has already been written. Don't dare to say there's still hope for me. If things were done differently, there could be potential. It's over. Unless you reverse your thinking, totally turn around how you see me, and don't believe it's over. There could be potential if things were done differently. There's still hope for me. Don't dare to say the script of my life has already been written. You see, I can become anything. Don't assume that I've dropped out. I'm out of reach. I want to succeed. And don't ever believe you should just write me off. Listening to me is what matters. Getting into fights, being in a gang, that's not important to me. Finding a good job, doing well at school, that's where I'm going. It could be different for me. Don't think that my dad's a bad person. There's good in everyone. It's not true a criminal breeds a criminal. I know there are other possibilities for me. You're wrong if you think just because my dad's there, I'm going to end up in prison too. Ještě nám dovolte na závěr říct, že já bych si hrozně přála, abyste pochopili, že takovýhle Marií u nás máme velkou řadu a že opravdu vyplatí se pomáhat a možná pokud někdo z vás běhá, umí běhat a chce běhat, přijďte si s námi zaběhat a možná se vám bude náš projekt líbit a možná jste tady pochopili, o čem to vězeňství vlastně v České republice je, takže ještě jednou děkujeme.